Vážení přátelé, to funguje, máme tady prváče. A máme tady prváče, který tady přijeli před 20 lety. Ne na tenhle dvorek, ale do Týna nad Vltavou. Podívejte, jak jsou svěží, jak jsou v plný síle. To je není zánik, to je početí teprve. Vidíte to, no krásný. To stojí za zahlednutí. A takový stán. Takže to jsou ty první tři blázni, který se nechali zdrhnout a který pořídili traktor. Tak. Jo!